Vzhledem k tomu, že telemedicína je kombinace práce odborného pracovníka, lékaře, případně jiného zdravotnického pracovníka a využití zdravotnického prostředku, tak i úhradové mechanismy vychází z této dvojkombinace. Jsou to tedy úhrady zdravotnických prostředků na poukaz, to si lze představit tak, že předepisující lékař předepíše na recept pacientovi zdravotnický prostředek a ten si jej vyzvedne. Hezkým příkladem mohou být třeba glukózové senzory pro diabetiky, které zajišťují monitoraci 24/7. A druhým takovým příkladem jsou zdravotní výkony, kde je oceněna práce toho lékaře, který funguje distanční formou, čili pacient není u něj v ordinaci a získává ten lékař data vzdáleně, vyhodnocuje a činí buď rozhodnutí ohledně diagnostiky, případně konkrétní terapie.